Čau, vítám tě u takového malého krátkého videjka, protože s žabkou, která kreslila 46, možná si pamatuješ, ta je 46, která je kompletně ručně pokreslena, tak jsme se domluvili, že vlastně celý tým jsme si koupili takové specifické helmy a žabka řekla, že chce tu jednu pokreslit. No a dneska mi dorazil balíček, ve kterém je ta helma. Já jsem ji sám neviděl, naschvál jsem ani neotvíral tu krabici, abych vám ten feeling ukázal a tu helmu vám ukázal tak, jak ji uvidím já první, tak ji uvidíš první i ty. Žabka přitom, když kreslila celou tu helmu, tak už jsem měl kamaráda, který celý ten průběh natáčel a připravili si takové krátké videjko. My se na něho teď podíváme a potom si tu helmu rozbalíme. Ty už jsi viděl část toho videa, já ještě pořád ne a nevím vůbec, jak ta helma vypadá, takže jdem na to. Já jsem se s žabkou bavil jenom skrze to, že jsem chtěl, aby tam byly nějaké určité tvary a postavy, ale absolutně netuším, jak ta helma vypadá. Úplně jakože nula. Vím, že mi žabka říkala, že to byla helma, kterou kreslila nejdýl ze všech, protože ona kreslí boty, kreslí helmy a říká, že tuhle kreslila 3 dny. Pokud by tě zajímala nějaká další práce od žabky, tak klidně tady máš její Instagram a můžeš se podívat. A teď už se podívá na tu helmu. Jsem hrozně zvědavý, jak to celé vymyslel. Jo, pozor, žabka ji zabalila úplně extrémně. Jdem na to. Yes! Oh shit! Dívej se na to. Tak to je masakr. Tady jsou i japonské znaky. Hustá. Kapříci, já jsem tam chtěl kapříky. Tak tu dala kapříky, dala tady i kočku, do které dala elko. A tohle je jako taková, já jsem říkal, že tam chci nějakou takovou energickou kouli a jakože pokoru, tak to drží vlastně ta kočka. Vlastně to je Lucky Cat, kterou budeme mít i v nové kolekci pod bokem. Potom je tady taková Shaolinka, která má ruce takhle propojené přes celou tu přilbu. A tady je drak ještě. Takže vypadá to, to je masakr, hlavně to celé ruční práce. Pojďme to ukázat klukům, co na to řekl. Já to schválně dám ještě do toho obalu. Tak. Hodí riziko? No jo. Hledí. Pusta. Jediné, co žabka říkala, vole, ještě... Dobrý. Ať to ještě smyk zalakuje jednou. Že ona to lakovala? Je to matné, že? No, ale že ať to zalakuje ještě jednou. Ale je hustá. 3 dny v kuse, že říkala, že to dělal. A hlavně ty katany jsou jak na tom, jak na 46. Jo. A je tady vlastně ta kočka. A ona to má takhle ty ruce takhle. A tady je footblockem nápis. Pusté to je. Ještě s tím zrcadlovým sklem to podle mě bude úplně masakr. Vidí koj kapři. A až se někdy potkáme na akci, tak si tuhle helmu určitě můžeš prohnout i ty zblízka. Je to fakt masakr. Ty si teďka užij krátký b-roll
a ještě jednou děkuju za